Gdzie ciao? Witam na przykład Michomira. Tutaj specjalnie od posta. Ciao, stary Marcin. Nie ma się kanał reaktor. Ale reaktor, ja! Udało się wygrać. Patrz, no i udało się przejąć. A my byłem na razie, może się wygrać. Zrobię. Ja to myślę, że to jest. Jo, jdeme přímo k němu domovu, jo? Tak, ty cokolovny potkáme. Babi, víš, že je cokolovna? Co? Víš, že je cokolovna? No. My tam potkáme. Ne, cokolovně ne. Je tam cokolovna. Jo. Tak jo, my se tady povídáme teď. Tak. Jo. Nejkratší cesta se jmenuje Hrozi kuká. Pašina má. Hrozi kuká. Hrozi kuká. Hrozi kuká. Hrozi kuká. Já si to má hokejku. Bum. Hečo. Musíš koukat sem, víš? Taky. Taky. Jo, jo, já jsem úplně zaspal, víš se. Jo, mi ty natočí. A to si nejde, jestli nám budem dát. Tak jim tady dá ronda. Takhle se to držím. To je náš ronda s Bekem, ještě mu chybí Bek. A já umím Beko. Ještě to... A to to video, ale to vše. Ne, čo? Není, ne. Jak to zkusí... Jak mi to... Co? Nena? Co natáčí? Jo, ty to jdeš moc. Nena. Ještě ho ukok. Co? Natáčí se, a ty kde žijem? Pravda. Ne, to pravda. Ne? Ale pravda, to mám věc. Uj, no ty vodu. Já znám úplně nechat tašku. Ježiš, to se chvíli koukám. Hej, Rožičko, řekni nějaký vtip. Ne, nevím. Tak řekni nějaký vtip. Šla babička a Pepíček. A Pepíček našel 10 korun. A ptá se babičko. Babičko, můžu zjít 10 kačku? Ne, to je to vtip. Můžu říct 10 tíkačku. Babička řekne, ne, může to být? Ne, nemůžeš. Věci se, to... Nebude se mě. Babiček řekne. Aha. Tu pak řekne. Ona řekla. A jsem John. Tak já tě doběhnu, asi budem vyčůrat. Vzal tíkačku. Vyšel za mámou. A koupil si energy. A jeho máma řekla, kde jsi 10 korun vzal? Já jsem jen zlatý země. A ona, ty pryčko mrňavej! Za to tě uškrtím a bar to svým sna. Natáč si to na teba. Teď tady odbočíme autobus, do... autobus tady parkuje, autobus. Teď tady odbočíme do... Neříkej svůj cestu. Tam, kde je Lidl. Doleva. Tam? Jo? Tam okolo policajtů? Jo? Jo? Ne. Co? No. Vago, já ti to zapiju. Pojď si mohla. Ne. Ne, to neudělám.